Čau lidi, tady dneska YouTubeový kanál Točím penalty a dneska jsem tady s kamarádem a jdem ukázat golmanský trénink, takže doufám, že se vám tato video bude líbit, dejte lajky a odběry a jdem na to, ale první si uděláme rozcvičku, takže jdem na to. La vida es un carrusel, la vida es un Dáme nahrávky, takže do brány. Importní nahrávky z první. Z prvního? Sorry? Dobře doma. Raz, dva, tři. Vstávej, vstávej. A pojď, najdi. Mám! Dobrá, a dělej. Pojď. Mám! A jedna, teď. Dobře, vstávej, vstávej. Pojď, máš, dobře. Mám! Dobře. Tam. 3, 2, 1, teď. Pojď a dělej, rychle. Já jsem se nepřistavil, já jsem Náďa a od teďka začnu pomalu točit ty s Dádou videa o fotbale. Takže do toho.
jdeme dělat dopad. Dáme si chvíli odpočinek, takže dopad. Vadu taky. Nevadí. Nevadí. Bacha z kamery. Jsi na kameře. Na kameru. A já udělám tady to. Tohle je konec videa. My se chceme rozloučit a doufám, že se nám video bude líbit. Děkujeme za jakoukoliv podporu a teď se rozloučit David. Takže dneska to video se nám povedlo, doufám, že se vám bude líbit. Dávejte lajky a odběry a příští video zase nějaký natočíme na hřiště. Tak čau!